Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa a v dnešním videu, dámy a pánové, budeme hrát tady za Trevora, který vlastně jde na dovolenou. Tady máme naše krásný autičko, takový jako obyč, samozřejmě neurazí. Je teda, není z Evropy, je tady klasicky z Los Santos výroby, takže je to klasická nějaká tady jako no-name značka pro vás. Nicméně dneska si Trevor hezky udělá dovolenku a našetřil si na soukromý letadlo, samozřejmě nepoletí sám, ale do těch tropičtějších oblastí, jako je třeba Havaj, tak se lítá vlastně jakoby s menšíma letadlama, takže na to si našetřil. No a dneska teda pojedeme, dámy a pánové, na dovolenou a já bych vás poprosil aspoň o 1000 lajků, nebo aspoň o těch 1000 lajků bych vás poprosil, protože vy jste skvělí poslední dobou, úplně to hypujete celou moji tvorbu, takže děkuju moc. No a my se do toho můžeme vrhnout, takže já to nebudu zdržovat, nechám tady někde dole auto a sejdeme se u toho letadla. Tak, já už tady teda přijíždím k letišti, naštěstí mám zaplacený i vstup přímo tady jako na letiště, jo, no to je logický, když jako letím letadlem pryč, ale mám zaplacený i parkování tady, takže tamhle už to vypadá, že by bylo naše letadlo, ukažte, jo, to vypadá na naše letadlo, takže to je super. A já to asi zakempím takhle tady, takže počkejte, dáme si to hezky takhle sem a jdeme tam. Tak vzal jsem si z kufru nějaký tady moje zavazadlo, jo, takový skromný, nemám to úplně moc, Trevor to moc nepotřebuje. Samozřejmě klíčky necháváme tady, nechal jsem je v kufru, měl by se tady o to postarat borec, počkejte, měl by tady někde stát, já se na to mrknu. A je to přesně, myslím, tamhle ten, co si tam povídá s někým, takže máme tady, jasně, máme tady dva piloty, koukám. Máme tady teda nějaký techniky, tady borce, který by nám to pak měl odvíst a tohle to je teda naše letadlo, ukažte. Jo, tak vypadá v pohodě, jako myslím si, co? Ukažte, dobré, jo, myslím si, že vypadá hodně v pohodě. A jdem tam asi teda nasednout a počkáme na samotný odlet, no, takže jdeme na to. Dámy a pánové, let se poměrně zdržel, ale jak už můžete vidět, tak sedím v letadle a jsem připravený, až pilot vzlítne, takže doufám, že co nejdřív vzlítne a bude všechno dobrý, takže připravte se, dámy a pánové, na pěknou dovolenou. Tak jo, náš pilot zlétnul a je připravený teda na let, takže uvidíme, za jak dlouho tam budeme, koukám, že zatahuje kolečka a právě už letíme, takže doufám, že dámy a pánové si užijete dnešní video a nezapomeňte sledovat Instagram Atlet YouTube, kde můžete vidět spoustu věcí a teď tam vlastně probíhá soutěž o 2 GTAčka, o Fortnite balíček, takže máte to v popisku videa, nezapomeňte se na to mrknout. Tak dámy a pánové, podívejte se, kde jsme skončili a teď právě vám to ukážu, hlavně se nelekněte, protože tohleto vypadá dost šíleně a sledujte na to, dámy a pánové. Absolutně nevím, kde teď jsme, ale jak můžete vidět, není tady úplně hezký počasí, Trevor se trošku zranil a teď vám ukážu jednu věc, který se jako možná trošku zblázníte, jo, počkejte, já to musím tady vyšplhat, doufám, že se Trevor nezraní teda ještě víc, tak výborně Trevor, šplhej, no a podívejte se, jak skončilo, dámy a pánové, naše letadlo, jo, podívejte se na to. Ty kráso, no tak tohle to je maso, tady zrovna takhle jsme se zřítili, jo, a objevil jsem se tady dole, takže podívejte se. Jdem se mrknout jenom, jestli to třeba někdo přežil, ukažte, je někdo vevnitř. Ne, vypadá to, ježiši, no, ježiši Kriste. OK, chtěl jsem říct, že to pilot přežil, ale vypadá to, že absolutně, No, tak bohužel nikdo to nejspíš nepřežil, no. Ty kráso, tak to je teda masakr. Jinak jsem tady objevil, teď je rychle, tady jsem vlastně objevil krabici se zbraněma a jak můžete vidět, něco jsme tam našli, nějaký zbraně, ještě něco tak jako růčo, ale vypadá to jako dost velká tragédie tohleto a není to úplně jako dobrý. Tamhle vzadu jak kdyby něco, vidíte to, tam vzadu něco jako kdyby bylo, ale nevím, co to jako je. Jdem se podívat, já bych se určitě šel podívat možná dál. Trevor toho má teda poměrně jako asi dost. Tak dámy a pánové, už se nám samozřejmě stmívá a jak můžete za náma vidět ty trosky, je to docela, je tady toho poměrně jakoby dost stroskotalýho zatím, ale jdem se mrknout dál a jdem zjistit, ale moment. Tak moment, ježiš, tamhle někdo spí, vezmeme si radši tu zbraň. Tak ukažte, co to je, tady to jako, co to je? No, tak tohle to nevypadá vůbec dobře, protože tady máme borce, který... Ajajaj, tak tohle to není vůbec dobrý. Tak týpek ten už asi nejspíš nežije, předpokládám. Ale má tady vedle sebe oheň a stan. No a ježiši Kriste, podívejte se na to. OK, tohleto se mi přestává, docela přestává líbit, nicméně já bych to tady možná zakempil na noc a uvidíme se asi ráno, protože to bude jako nejlepší řešení, který teď můžeme vymyslet, no, nebo podstoupit, takže já se tady teď lehnu a vidíme se tady ráno, dámy a pánové. Tak, už teda máme ráno, jak můžete vidět, stan samozřejmě zafungoval, tady pán furt bohužel leží, oheň stále hoří, necháme ho hořet a jdem se teda mrknout. Já vůbec nevím jakým směrem, ale Trevor teda vypadá, že toho má poměrně dost. Nicméně jdem se podívat, jestli tady na tom ostrově teda něco najdeme. Moment, vidíte ho. Vidíte toho vojáka, počkejte, připlížíme se. Připlížíme se pomalu k němu, tady je voják nějaký. Ajajaj, tohle to vůbec se mi nelíbí a tamhle jsou nějaký zábradlí vzadu. Nicméně, hele, prostě ho bacíme asi ne. Co, kladivem? Normálně bych ho bacil kladivem. Ty krás, tak potichu, tak super, výborně, to jsme položili. A vypadá to, ježišmarja, co tady dělá voják, ale tohle to se mi teda vůbec nelíbí. Jestli to není, podle mě, aby to nebylo něco nakonec jako Forest, jo, kde vlastně pokud jste hráli Forest, tak jste zjistili, že je to úplně celý ten ostrov nějaký výzkumný centrum, ale tohle to nevypadá vůbec dobře. Trevore, dáš tady ten kopec, když půjdeme tudy. Ukažte, jasně, dostaneme se. Tamhle ta zem obecně byla taková jako divná, to nevypadalo úplně jenom jako písek, ale tady je nějaký zábradlí, koukám na to. No ale pojď, ne, Trevore, nepadej a doprčic, dobrý, tohle to si přežil nakonec, ale nebylo to úplně, počkej Trevore, hlavně nespadni úplně dolů, tak už se mu běží podle mě trošku líp, ale musíme tady dávat bacha. Já doufám, že tohle to nějak vylezu, jo tady, hele, pojď, skoč, no to vylezeš, pojď, už to dáš, Trevore, super, ještě jednou vyskoč, tak já vím, že ti to bolí, ale tohle to. Je vidět, že tady někdy byla asi nějaká civilizace, ale podívejte se před nás. A nevím, kde teda vidíme pevninu, já nevidím žádnou pevninu. A tohle to není teda jako úplně vůbec dobrý. Nicméně, jdem se teda podívat dál, ale tohle to mi připomíná... No moment, Ježišmarja, není tohle to náhodou kabina z Mount Chiliadu a tamhle jsou bacha, tamhle jsou další vojáci. Hele a dost, ty kráso, ale oni mají docela, on měl docela týpek dobrou zbraň, nicméně, já nevím jestli ty vojáky chci, no ale ne, já se jim nemůžu ukázat, víte co, tady to může být nějaký vojenský objekt. A jako co, já se jim budu tady ukazovat a oni mě ještě zastřelejí, takže to vůbec. No, kolik jich tam je, jsou tam dva vojáci, OK, Ježiši Kriste, tady jsou další, dobře, schováme se. A co takhle na ně teda zaútočit, já nevím jestli to je dobrý nápad, nicméně... asi nic jiného nám úplně nezbyde, dámy a pánové, si myslím. Takže půjdeme na ně zaútočit. Zaútočíme normálně na ně. Tak pojď. Jeden, druhý, výborně. Tak, no, jasně, že po nás jdou, dobře. Tak, vydržte, vezmeme si pistolku. Tak, ne. OK, jde tady po nás další, takže... Důležitý je vědět, že tady nebyli jediný teda, jo. Tak, OK, tamhle je další týpek. Tak zapneme ten Fury mod a rychle tady jdem sejmout toho borce, který po nás tady střílí. Tak, tady ten, nejspíš to byl, doufám. Dokonce nevím, proč po nás šli policajti, který tady vlastně snad doufám ani nejsou, nicméně... Oh shit, no tak to ne, tohleto, tak opatrně, doprčit, co my teď uděláme. Vypadá to, že už jsem eliminoval teda všechny, ale absolutně nevím, co tady jako pohledávají. Samozřejmě já taky nevím, co tady pohledávám, jo, ale vypadá to hodně jako zvláštně, podívejte se, kolik jich tady bylo. No, tohle to není úplně dobrý, hele, podíváme se tady do té vody, ukažte, najdem tady něco, ne, nenajdem. Ježiš, to je nějaká divná voda, panebože, on nechtěl ani začít Trevor plavat, jo, jinak, jak si můžete všimnout, tak se mu trošku zlepšila ta noha, se mi zdá teda, ale tady jsou normálně cesty, jako jo. Ty kráso, podívejte se na to, dámy a pánové. Tady máme zase nějaký jezírko, ale celý tady ten ostrov se mi v něčem nezdá, jo. Nevím v čem to je, ale v něčem mi přijde strašně zvláštní a rád bych přišel na to v čem. Nicméně tady, jak můžete vidět, wow, tak tohle to je hodně divný. Jdem se ještě mrknout tady nahoru, ale... Vypadá to tohleto strašně, vypadá jak Mount Chiliad. Možná jsme v nějaký časový smyčce, kdy to tady vypadá vlastně ten svět celý úplně jinak, ale Nebo možná je to sem jenom jako přidaný na náhodu, jo. Nicméně tohle to vypadá hodně zvláštně a jdem se podívat dál. Teď doufám, že po mně nikdo nestřílel. Jako tady to jsem upřímně skoro nepřežil, jo, ale moment, tamhle zase. Hele, co to tamhle je? Vidíte to? Ta voda, úplně ta průzračná voda, no tak to si děláš srandu ze mě. Pane bože, kde to jsme? Jaj, tak tady to je dobrá vejška, no, tady to je super, jako je to tady hezký, jo, musím říct, že to je fakt hezký, ale nevím absolutně, co tady máme hledat a tak dále. Hlavně, jestli máme vůbec nějakou jako reálnou šanci se odsaď dostat pryč z tohohle ostrova, jo, protože to vypadá to, že tady nic jako moc, ale, wow, tak moment, co je tamhle to? Vidíte to? Hele, lidi, vidíte to? Tam je nějaká normálně, ne, to je farma, není to farma na to, na co si myslím, no, jako jsou tam normálně lidi, ale, ty krás, já se bojím, že tady zase budou někde ty vojáci, ty krás, no, tak moment, tamhle taky něco je, musíme fakt jako opatrně, protože vlastně nevíme vůbec, co nás tady může čekat, ale vypadá to, jak kdyby tady byla, počkejte, no jasně, tady je nějaká ta, že jo, tady je nějaká nebo jako nějaký obydlí. A koukám, že tady fakt jako regulérně někdo žije. A no jo, podívejte se na to. A tady si někdo zrovna dělá asi uzený kuřata, protože to dělá jako na tom. Ježišmarja, podívejte se. No, ale pozor, tady si někdo dělá i hlavu. Jo, jasně, takže já mám takový pocit, že ty lidi, co jsou tady, sice jsou lidi, ale nebudou asi úplně jako normální a... Já se bojím toho, já jim musím prostě, nevím, jestli je mám zastřelit. Ty v tom kempu, ale tam jich je strašně moc. Představte si, že letíte jako na dovolenou a najednou se stane tohleto, jo, a najednou se ocitnete úplně na nějakém ostrově divným. A tamhle týpek nás nejspíš vyhlíží, takže musíme to obejít. Takhle obyčejně, jasně, tady jsou nějaký lidi. Ale já bych je prostě zastřelil. Já bych to jako řešil normálně kulkou všechno, jelikož nevíme, co to může být zač. A tím, že si tady jako opejkají nějaký hlavy, tak to mi nepřijde úplně normální, takže jdeme na to, dáma a pánové. Tak okamžitě, tak. Vzdejte se všichni, co jste tady. Jo, ok, tak se nevzdávejte, dobře. Tak dámy a pánové, od doby, kdy jsme se naposledy viděli, tak mě vlastně tam ty borci zajali, nebo respektive zabili mě. A spawnul jsem se tady v té oblasti, kde jako nevím, co přesně jako se má nacházet. Nicméně furt to vypadá, že jsme na tom opuštěném ostrově, ale tady, podívejte se na to, tady jsou hlavně nějaký radioaktivní sudy, Bůh ví co, jako já se bojím, aby tady nebyla nějaká jako skrytá někde základna, ale podívejte se na to, tady chudák pes, abych ho vysvobodil, nicméně on by mě mohl samozřejmě zabít. A co je to? Co je tohle? Kriste, no a dost. Vidíte to, co já? To si děláš srandu, co to je? Co to je? Pane bože, tak to nevím, ale jdu od toho radši pryč a jdem se mrknout. Já jsem tady samozřejmě sebral jako zbraně, ale měl jsem něco ještě u sebe, nicméně tady to je hodně jako no, au. Aby jsme tady, dámy a pánové, náhodou nebyli fakt v nějaký smyčce, ale tohle to vypadá, že jako kdo tady, řekněte mi, kdo tady zabil tady ty vojáky, jako já jsem to nebyl a je to hodně divný, že tady je vůbec jako... Co to je za základnu jako vůbec, jo? To vůbec netuším, co to tady může dělat, ale vypadá to teda dost divně, jo? Tady vidíte, počkejte, tady jsou motorky, teoreticky bychom mohli... Hele, co je tamhleto? Co je tamhle ta věžička? Jdeme se tam podívat, moment, jdeme se tam podívat schválně a jsem zvědavý, ale tady už jsme jednou byli, já jsem se teď lekl, že tam je voják, nicméně... Co je tohle, jo? To je asi součást tady toho kempu. No ale... A co je tady ta... Wow, ne, moment, tady běží další voják, ale za náma jde nějaká... Co to je? Vidíte to? Oni Pane bože, tady je nějaká ta mlha, no tak tohle se mi vůbec nelíbí. A proč? Jo, tady, my jsme tady, ale tady ten kemp tady podle mě předtím vůbec nebyl. A je to hodně divný, jo, tady vůbec nevím, hele, tak schválně tady přečkáme... Je tam někdo, nebo tam nikdo není? Ne, vypadá to, že tady nikdo není, takže přečkáme radši tuhletu noc, zase tady v tom stanu a uvidíme se ráno. Tak, máme ráno, dámy a pánové, a vypadá to, jdem schválně zjistit, co je tohleto vůbec zač, tenhle ten kemp, jo. Tady máme nějaký palivo, jasně zbraně, ale tady ty týpci to vypadá jako na Merryweather, že jo? Nebo nevypadá, já nevím, jestli to jsou Merryweather úplně, ale vypadá to tak, nicméně, ježišmarja, co tady děláš, kámo? Je, pardon, já jsem tě nechtěl schodit, teda chtěl. No ale tohle to vypadá, a tamhle jsou vyplavaný nějaký věci. Aha, dobře, tak to je hodně zvláštní. Já bych si vzal tady normálně jednu motorku a jel se podívat po ostrově, co se tady vlastně ještě teda skrývá. OK, dámy a pánové, tohle to tady na 100% ještě předtím nebylo a podívejte se na to. Tady normálně teď regulérně spadla helikoptéra, vidíte to? Wow, no tak tohle to možná, ne, to je blbost, toho nemohl jít ten prach, ten večer, jež, co to dělá se mnou? No nicméně tohle to je už přinejmenším zase hodně divný, ale jedeme dál a chci prozkoumat tu farmu, kterou jsme tam našli, protože to si myslím, že by mohlo být zajímavý, nicméně tady to nevyjedeme. A ne, to není dobrý. Tak, naštěstí jsme to přežili, ale naše motorka teda, kde máme motorku? Teď nám někam spadla, teď ji vůbec nikde nevidím, nicméně tady ten ostrov je, jak kdyby byl prokletý, jo, hele, já si možná vezmu čtyřkolku, nebude to lepší. To podle mě bude daleko lepší, hele, tady můžeme vyjet, to je brána nebo není to brána? Ukažte, jdem to vyzkoušet. Jo, super, brána. Ale tady máme zase mrtvý vojáky, nicméně, já nevím jako, no, tak tudy, jo, tady to je možná cesta a vypadá to, že se dostaneme kam? Na pláž. Jako nevýhoda toho, co teď děláme, je to, že nemáme žádný zbraně. A tamhle je zase ten kemp. Jo, oni po nás půjdou, dobře. Tak, hezky na férovku jdeme za nima a jdeme se s nima porvat tady. Ale vypadá to... OK, tady nikdo není živej. To je nějaký divný, ne? Teď tady před chvilkou ještě... Pane bože. To je tady, jako tenhle ten ostrov musím uznat, že je hodně zvláštní. Ajajaj, no jasně, je to to, co jsem si myslel, takže je to Mariánka. A vidíte, že toho tady je poměrně jako dost. Mají tady i nějaký takový jako bazének a vůbec to tady nevypadá jako dobře, no. Ale i když tady ta vodička jako takový bazének tady, no to je v pohodě. Ale jinak jako ten ostrov celkově je takový podivný strašně, jo. Počkejte, vezmeme si... Hlavně tam ten, který jsem zastřelil jedinýho, tak to byl Ježíš, jo, nebo jako vypadal jak Ježíš, ale to tady, jak kdyby to ovládali možná ty lidi, moje teorie je taková, ježišmarja, co ta ženská, ona je napíchlá na tu značku, no tak to není úplně hezký, ale moje teorie je taková, že vlastně tady jako stroskotávají lidi, něco jako, že tady je oblast toho Bermudského trojúhelníku a nějakým způsobem tady se snaží žít, ale tamhle jsou další vojáci. Viděli jste je? No, já jsem je viděl teda. OK, to není úplně fajn, protože se budeme muset s nimi nějakým způsobem vypořádat. A 1, 2, super, to jsme zvládli. Jsou tady další, nebo ne? Tak musíme dávat bacha, počkejte, protože já tady padám furt do té vody, ale moment, helikoptéra a tady jsou, jasně, tady jsou dva, který jsem zastřelil, nicméně tahle helikoptéra by mohla být naše naděje se dostat pryč, prosím funguj, helikoptéro, budeš fungovat, ukáž, výborně, výborně, takže funguje, to jsem samozřejmě rád, ale jedeme se ještě, nebo letíme se podívat takhle kolem dokola, protože mě to stejně nedá, jako já chci vědět, co je tohleto zač a vypadá to, já chci hlavně vidět, jak je to velký tenhle ten ostrov. No, hele, tamhle jsou nějaký lidi na pláži, vidím správně, ukažte, tak opatrně, to jsou možná vojáci, ale nejsem si úplně jistý, no jasně, že jsou, že jo. O, tak tohle to není dobrý, o, tak to jsem docela vychytal ještě nakonec, ale ty krásno, no jasně, tady jsou všude ještě vojáci. Ale podívejte se na to, to je obrovský docela, jako na to, že vemte si, že to je jako samostatný ostrov. Tak to je obrovský, ale já mám takový pocit, že my budeme muset letět pryč, protože tady nechceme úplně jako bejt. Co? Letíme pryč, dámy a pánové. Tak jo, letíme pryč. Letíme odsaď pryč tady z toho ostrova divného a letíme teda za lepšími zítřky, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, já se omlouvám, že možná mluvím trošku zpomaleně, ale furt mi není úplně dobře, teď jsem chytnul nějakou takovou podivnou nemoc, takže to je divný. Ale pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet, sledovat Instagram, Atlet, YouTube, kde probíhá soutěž a to by bylo už úplně všechno, dámy a pánové, mějte se krásně a čau.